Dobrý den, já jsem Ondra Pokštefl a někteří mě možná znáte jako sommeliéra z restaurace La Finestra. Ale jednou týdně mě můžete najít také v obchodě v pasáži Dlouhé 39. V našem obchodě Věděl víno, kde máme spoustu úžasných vín a jedno z těch, který bych vám chtěl teďka představit, je vinařství Val di Bella, který jsem měl tu čest navštívit spolu se svými přáteli, sommeliéry z pražské gastronomie nebo i kolegy z Le Collezione. A je to vinařství, které přijede dokonce do Prahy, aby tady osobně prezentovali svá vína na Praha pije víno. A protože to není tak úplně jenom vinařství, tak si o tom pojďme něco malinko říct. Val di Bella. Nejenom vinařství, ale i lidi, kteří se věnují zemědělské činnosti a taky pomáhají vrátit některý jiný sociálně slabší zpátky do společnosti. A pít jejich víno potom znamená podporovat mnoho úžasných věcí dohromady. Přijdou na Praha pije víno, abyste si o tom mohli popovídat. Takže přátelé, já každou středu tady v obchodě až do konce června a Val di Bella na Praha pije víno. Těšíme se na vás.